Takže přeji hezké odpoledne, hezké je, ale tam venku asi, že, ale věřím tomu, že naše diskuze bude plodná a že přijdeme trošku na kloub tomu, jak dále, protože je to sice dramaticky trošku nazváno záchrana venkova, ale jde o to hledání vlastně těch cest, jak ty nepříznivý trendy, který trápí náš venkov, jak je prostě zastavit, případně naopak otočit k tomu lepšímu. My jsme si pozvali poměrně velké množství panelistů, omlouvám se, protože každý bude mít skutečně jenom těch 8 minut na začátek, kde řekne úplně to nejzákladnější ze základu a potom bude samozřejmě pak příležitost to rozvinout při té diskuzi, která bude následovat. Já bych si dovolil přivítat asi v tom pořadí, kdyby někdo potřeboval nějaký jiným, jinak jako, a ne v tomto pořadí, protože budeme se třeba odejít dřív nebo tak, tak nech řekne a samozřejmě to, jako bychom změnili pořadí. Takže v první řadě nejprve by vystoupil pan inženýr architekt Jan Florian, který je místopředsedou Spolku pro obnovu venkova, a který je vlastně už pamětníkem, byl toho, při tom zakládání spolku a vůbec při těch jako nových věcech, které se tehdy u nás začaly zavádět. Dál bych potom, no přivítal, tak je tady vlastně taky hostitel, inženýr Jiří Dlouhý a doktorka Jana Dlouhá z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy a zároveň jsou to naši stužáci, oni dělali určitý výzkum, takže to bude takové zpestření, jak to vypadá s náhledy na venkově. Pak bych přivítal inženýra Dana Jiránka, který vlastně zastupuje výkonného ředitele Sdružení měst a teda svazu, tak, svazu měst a obcí. Dále potom další organizace vlastně pana místopředsedu Sdružení místních samospráv České republiky a starostu obce Křižánky, inženýra magistra Jana Sedláčka. Děkujeme, že až z Křižánek na pomezí Moravy a Čech přijel, vážil se tu. Dále pana inženýra Krista, ten mezi tím už dorazil, ten je vlastně až z dalekého Opavska, je předseda Národní sítě místních akčních skupin České republiky a MAS Opavska. Dále potom bych přivítal zástupce Ministerstva pro místní rozvoj, kterým se omlouvám, v té původní pozvánce jsem uvedl špatně tituly, takže doufám, že to teď už nepopletu. RNDR Richard Nikischer, PhD, který je z oddělení regionálních agent a podpory obcí Ministerstva pro místní rozvoj a dále potom pana magistra Zdeňka Opravila, PhD, který je oddělení řízení strategie regionálního rozvoje Ministerstva pro místní rozvoj. Dále potom je mojí milou povinností přivítat paní inženýrku Anu Musílkovou z oddělení projektových opatření Římská 2 Ministerstva zemědělství a na závěr potom inženýra Václava Havlíčka CSC, viceprezidenta Agrární komory České republiky. Jo, a já jsem si to tady to, promiňte. Jo, jasně, Laváčka, já jsem to tady nějak popletl, já nevím proč. Který zase vážil cestu až z daleké jižní Moravy, že? Takže děkujeme taky, že jste přijel. A mám omluvit pana magistra Marka Jirinku z ministerstva vnitra, který bohužel byl nemocen a teprve dneska nastoupil, takže je jasné, že prostě se nemůže účastnit, takže se velmi omlouvá. Takže to by bylo to základní představení a nyní už bych si dovolil pana architekta Jana Floriana pozvat ze Spolku pro obnovu venkova, aby nám řekl
takovým spíš těm záležitostem duchovní obrody. Já mám tu přednášku takovou možná netradiční, dovolte starci, aby vyjádřil názor už skoro, že co je důležité a co mi na tom venkově důležité, když si to objednujeme. Já jsem přednášku nazval funkční rodina, fungující obecní pospolitost, úspěšná místní ekonomická spolupráce. Skutečně za ty leta budu se snažit vyrychlit, co kolem té vesnice poskakuju, od vzniku teda programu, přes vznik spolkovnu venkova a tak dále a tak dále. Zjišťujeme, že třeba ty obce, je to tak zajímavé, které jsou třeba evangelické, ty jsou ještě víc, jsou daleko aktivnější, pospolitější, ale těch obcí je to prostě vidět, je to prostě jasný fakt. A ta rodina, ta je na začátku všeho, k tomu se ještě dostaneme. Můžu potvrdit, bohužel už trochu ex post, to, co třeba na začátku na našem spolku hlavně propagovali Ivan Dejma a Blažek, sociolog, že musíme začít od té duchovní obnovy, o té změnu společnosti, že jako vždycky se to jako ocení a odsunuje se to, začne se o těch materiálních hodnot, ale určitě způsob to neustále a neustále tím. Taky je takový poznatek spíš poslední, že my jsme od začátku rozdělili venkov na dvě takové části, jedna část ta přirozené venkov, obcí do 3000 obyvatel, kde by ten program byl vynkovat, a potom jsme chtěli druhý takový program, byl tehdy zapsaný v těch bílých nebo takových knihách, jak jsme u Moldána dělali, tak tam byla obnova historických sídel, míněná tak, že vlastně malé města v podstatě máme pokryty těma historickýma městama, až na ty největší, které mají vždycky nějaký jiný režim. A dneska se zdá, že třeba z pohledu Evropské unie, která akceptuje u takzvaného komunitně vedeného místního rozvoje určeného pro venkov limit města 25 tisíc, je to takové evropské nadhledu, možná, že u nás by to bylo menší číslo, ale že do těch, řekněme, 20 tisíc určitě je to taky venkov. Hlavně tam je prostě ty sídla, které je v této republice řádově tisíc takovýhle, mají nespochybnitelný význam pro venkov. Takže my jsme s ním nějak zvlášť nepracovali, teď si myslím, že pro to období příští by se to mělo zdůraznit, už protože tam je velký dluh, protože jako všude v urbanizovaných krajinách ty města se prostě nějak vylidňují ty venkovský a myslím, že se s ním pracovat trošku jinak než s jiným. Takže to je takový ten druhý bod, už jestli to můžete nějak, to už tam je to připadá. Pak jsem tady měl takovou retrospektivu, že jsme u nás tak ničem zase tak nezaostali, že jsme všechno tak nějak měli skoro stejně jak v té Evropě, takže my jsme měli v roce 1991 už na stole programu venkova, to bylo za času, která to nedejmá, za času taky vzniku spolku, které vzniku právě jako hlavní cíl si realizaci programu obnovy vesnice, nebo venkova potom. Jenom pro odlišení, ten spolek se od začátku choval tak a chová se tak do dneška, že tam sice byl základ starostů, ale byli tam taky odborníci, nebo lidé, kteří nějak fandili venkovu a nemají až nic s těma politickýma nebo starostenskýma funkcema. A na rozdíl od Svazu města a obcí, které byl vyrozeně od začátku organizací starostů a potom později vzniklo Združení místních samospráv, který jako vzniklo spíš proto, že se podle mínění řady těch řejších starostů ve Svazu města a obcí tomu venkovu nevěnovala dostatečná pozornost. To nebudu, to bez nějakého zlého komentáře, to se tak nějak bylo. Takže My jsme teda měli být takový, no tak jsme se proponovali těch přizníků, že jsme vlastně strážci a rozšiřovatelé toho programu obnovy vesnice, který byl stavěný na stejných principech jako teďka, že to tam vycházelo od nějakého komunitního plánování u těch historických měst, o kterých jsem to pohořil, tady vycházelo spíš od téhož, ale na úrovni už zastupitelské demokracie, to větší město nebylo tak možné, když u té vesnici se měli všichni obyvatelé účastní, kdyby to tak řekl, a tam se měli koncipovat ty záměry, konfrontovat s odborníky, to byly ten druhý pilíř odborníci a třetí byla ta politická reprezentace prezentovaná obcí. Tyhle tři věci měly základně úspěšného rozvoje. Teď se to v Evropě taky říká, škoda, že se nastala určitá diskontinuita, když přišly evropské peníze a my jsme na ty programy navázali, tak se začaly hrát bruselský
systém od začátku, jako kdyby toto nebylo. Ono to tak úplně nebylo. Kdyby to nebylo, tak by se možná tak rychle nenastartovali ty dokumenty třeba na lídru, který jsme zkoušeli už programu Vodně Venková. Vlastně, jak je té tabulice tady měl vidět, tak ten lídr český, takzvaný národní lídr, vznikl už v roce 2003, zatímco ten lídr evropský v roce 2007. Trošku jsme tedy kopírovali od Francie, která ten lídr měla trošku taky dřív než celá Evropa. Dál to nebudu zdržovat. Ty problémy, které se týkají nejen Venkova, ale celé společnosti, já je pokládám teďka za hrozně důležitý, zvláště v kontextu třeba migrace. Když máme nízkou porodnost, tak co chceme, a jak chceme živit důchodce, či problém, který vidí ve společnosti, a na tom Venkově je taky, protože Venkov je zásobárnou vždycky jižní Čechy pro Prahu, jižní Morava pro Brno. Prostě nízká porodnost je všeobecná a proniká i do toho Venkova. S výjimkou těch náboženských regionů, tam to není poznat. Ve společnosti je málo odpovědností druhým. Dokonce si myslím, že i vlastním dětem, děti rodičům a tak podobně, či chybí jakási sebeústa, která by držela to úzdu jakési morálky, třeba větší o staré rodiče a podobně. Nikdo to tak nespojuje, přece máme na to instituce, a to mě taky určitě jenom nás, který by se starali o staré děti. A já bych se sám sebe sám zastyděl, že to třeba tak dělám, což ještě na tom Venkovu jaksi funguje trošku. Ale taky ne, protože se jim ten stále strašně ulehčuje, ale to není špatně. Tím by taky určitá výchova hodnota, nedostatek znalostí, to je problém, který na tom Venkově už taky začíná být jasný, že lidi nemají ty znalosti řemeslní, tak tím nechci říkat, že lidi má být nade všechny výhodnosti, jako bude třeba komunismu, ale určitá aspoň taková ta fráze, to přísloví, že my jsme zlaté, to prostě jaksi vytratilo a nikdo se nechce učit. Dokonce to přerůstá do takové kolektivní jakési nezodpovědnosti, že ty lidi děcka v těch základních školách, to se projevuje zejména u těch Romů a takových, kteří prostě nebudou se učit, protože základní vzdělání ostatní mají až postačí. Takže to přerůstá, že si navzájem ty lidé na té vesnici vytváří jako velmi nízké cíle. No a potom jsem tam obsah jako poslední koncepční celistý přístup. To je to, co my vždycky uděláme, teď je příkladem třeba i poslední situace v rámci masek, které ale lidé z masek nemůžou, že tím, že se strašně zdokonalovaly koncepce na ministerstvu pro místní rozvoj, tak se zdokonalovaly sice dobře, ale až tak, že se ztratila polovina toho období. A teďka vlastně už nikdo nehledá v těch maskách, vlastně to je, co já se znám, moc tu koncepční věc, která byla nejdůležitější a je v té strategii napsána, ale hledá se to, kde se nejdy ty peníze utratí, protože už nic jen nezbývá. Což prorůstá celým evropským systémem od začátku až do konce, ale se to, na tom Venkově to tak nikdy nebylo, protože na tom Venkově vždycky se dělalo to nejdůležitější, protože ty starostové prostě to tak viděli a netroufali si utrácet na zbytečnosti. Na městě se to sáklo, tam se utratila blbost, lidi nadávali, ale starosta to přežil. A vždycky si má, že to nepřežil, ale to už je jako bohužel, je to problém, který jsem tě tady uvěz. Příčiny. Nedostatečná podpora té rodiny, tam to chápu tu rodinu v tom smyslu, že ta tradiční rodina vychovává ten základní hodnota. A protože to nemá ani lidskou tady, tak řekněme novou některých politiků, tak to prostě tak moc nefunguje. To bude vypadat jako heslo, ale je to určitě pravda, bez toho tady přistuží to asi. Všichni víte, že globalizace směřuje k nerovnoměrnému rozložení zisku a oceňuje se trvalá na udržitelnost. O principu subsidiarity se sem mluví, ale málo lidí naplňuje, už vůbec ne ministerstvo vnitra, ano, slovy ano, ale stejně pořád předhazuje každý volební období znovu to, co jsem si myslel, že se dávno ustálilo, že jsme obce rozdělili a udělali po revoluci, dává, že starost se sem má starat a že máme pomáhat, tak neustále od sebou jistí, protože je někdo proti ním vyrušení matek, stavební úřadu, nesmyslná koncentrace, která vedla k tomu, že teď pak úřady jsou nefunkční, hledání nových zákonů, které byly úplně zbytečné, protože je to prostě špatně nastavení a těla další doba. A minutu má, takže důsledky v obecku závislosti tam přešlete. A teď ještě jeden takový příklad.
Jo, ještě tady to partnerství, prosím, prosím, taky přečtěte, protože to je v podstatě jasný, že to lokální partnerství, kde si všichni vidí, že to dělají pro sebe, vytváří určitý jiný zodpovědnostní přístup než to další. A teďka tady ještě řeknu jeden příklad, který si myslím, že taky vypovídá o té dnešní situaci, to je ta komunitní vedení místní rozvoj. Když se mluví o těch nevyužitých prostředcích, které já tady máme částečně masky, tak například je to takový krásný příklad. Spole pro obnovu venkova zejména národní má zejména osobně pan inženýr Gris, jak tady sedí, jestli mi to nevyvrátí, doufám, že ne, se snažili, aby ty věci s životním prostředí fungovaly na těch maskách co nejvíc. Tehdy se to něco povedlo, ale protože se šetřilo na začátku období docela hloupě na velký spalovny a velký stavby, tak prostě to nevycházelo, že ministerstvo životního prostředí to udělalo tak, že si pokrylo peníze do masek na péči o zeleň šli jen tam, kde byl nějaký velký plošný právní území. Ale najednou se přece jen po dvou letech získalo, že ti náměstci se oblomili, ale hlavní příčina byla ta, že se úplně neplnilo, že do těch masek ty peníze teďka jsou ochotní nasypat. Takže teďka třeba v naší mase je oficiální stanovisko, že můžeme udělat projekty za 10 milionů, jenže v polovině. A teď ti starostové do toho nemají chuť. Bojí se toho, že to nestihnou, navíc že to udělalo v jiné boji za kartonu, v jiném zácalem. Stromečky byly sázeny, když mu jsme starostovi za 3 roky stromeček, musí ho tam nějak nahradit a on už třeba nebude ve funkci. Takže i z takových důvodů, možná předokonalosti odborné stránce věci, se ty programy jsou jakoby nepopulární. A to jedno z druhým prostě vede k tomu, že se možná tyto věci nedaří tak, jak by mohly, nehledě na to, že právě s tou výsadbou zeleně, a to bych chtěl jako takový cíl dílčí, který bych chtěl vyzvednout, jestli tam se dají řešit třeba zaměstnanost Romů nebo mladých nezaměstnaných, který v těch regionech vlastně nikdo až tak moc neřeší, protože když jdou lidi do fabriky a nestačí u toho pásu, tak prostě je vyhodí, když to u té zeleně je to trošku jinak, tam se dá trošičku improvizovat, dá se improvizovat v tom, že zaměstnáte i lidi, kteří by se nepotřebovali, a tak dále, nebudu to rozdělit, jestli tomu rozumíte. Takže cíle naše jsou podpora rodiny, pospolitozorcí, metody CLD na podporu velkých centrálních výzev, posilovat roli krajů a efektivní spolupráce rezortů. Ty kraje jsou tady, existují například spoustu věcí, které by mohly dělat, třeba taky POV, které dělají a dělají ho dobře, jako by neexistovat, což je blbost. No a my jako obce samozřejmě chceme, aby se zvýšilo rozpočtování rozpočtuje určení daní ve prospěch obcí, aby měli co nejvíce vůli ty obce, aby spolehali sami na sebe a jako každý jediný způsob se s tou výchovou měl spolehat sám na sebe a ne se spolehat na nějaký stát, který všechno zařídí. Děkuji za pozornost. Takže děkuji vám. Myslím si, že to bylo do toho úvodu velmi důležité zmínit tyhle ty aspekty všechny a teď bych poprosil manžele Dlouhý, aby nám řekli výsledky svých výzkumů. Dobrý den přeju, já si dovolím zahájit já a pak přidám slovo své ženě, protože už uplynulo 25 let pracujeme na stejném pracovišti a posledních asi 20 let občas na stejných programech a ještě stále jsme manželé, teda což je zajímavé. Ale to, čím nějakým způsobem se snažíme už delší dobu jako se zabývat, je jakým způsobem třeba ta akademická sféra a univerzita může tomu venkovu pomoci. A tohle to jsme například dělali nějaký projekt, který byl i ve spolupráci s Nory, kde i ty Norové vlastně řeší, ačkoliv to zemědělství v tom Norsku je v malých oblastech, tak původně bylo na daleko větší ploše tam, ale tím, že se vlastně zdokonaluje, tak dneska ty Norové to zemědělství nepovažují tolik jako tu produkci těch potravin, co by stačilo z Norska, asi v potravinách nebude, ale především opravdu jako tu péči o krajinu a to, že vlastně vůbec to je to osídlení té krajiny. Tadyhle jsou dva grafy, které ukazují vlastně některé problémy obcí. Já předpokládám, že pan inženýr Jiránek nám dá daleko novější čísla, takže já je... Ale je tady, některé věci jsou tady velice zajímavé. Jo?
Takže já to snižování počtu obyvatel trápí daleko nejvíc vlastně malé obce. V tom grafu teda co není vidět, odleva doprava jsou malé obce, pravo ty tmavé jsou velké obce. Zatímco zase v malých obcech není problém s pozemky na stavbu, trápí daleko víc pozemková reforma a některé ty záležitosti trápí ty obce nezávisle na tom. Zase i co se týče kolem polohy, vlevo jsou obce, které jsou jako blízko měst a vpravo jsou obce dopravně co nejvíc jaksi nejhůř na tom a je vidět, že úplně ta dopravní obslužnost zase tak velký vliv nemá. To, co určitě problémem toho venkova je, že to zemědělství je dneska moc efektivní. To znamená, že to, co předtím uživilo mnoho lidí, tak dneska vlastně stačí desetina lidí a otázkou je, co vlastně na tom venkově teda má dělat ten zbytek. Ale on tam ten potenciál na tom venkově je. On tam ten potenciál je v prostoru, v budovách, i v tom, že dneska lidé chápou vlastně to prostředí toho venkova jako vhodné životní prostředí pro sebe, pro své děti. Takže různé možnosti jsou, ať už využití vlastně těch stávajících budov, které stále po tom venkově, tady se pereme o každý pozemek, na tom venkově mnoho míst je, a s rozšířením internetu a jaksi virtualizací té práce, je ta možnost, ty možnosti jsou, já to bych říkal hrozně rychle, bude to na tom k dispozici, ta prezentace. Je to, co ten venkov určitě potřebuje, je vyvážená demografická struktura. To, co je úplná hrůza toho, je příkladem teda Banát například, anebo taky Podkarpatská Rus, kde prostě všichni, kdo jsou něco umí dělat, jsou pryč a zůstávají tam z mužské populace jenom alkoholici, a ženské populace o něco víc, tak pak tam vlastně vládnou ty ženy. Takže jakým způsobem přilákat mladé lidi z měst zpátky, je to, co jsem říkal, musí se nacházet různé nové příležitosti. Ona ta doba dneska, já to řeknu velice zjednodušeně, je taková, že ty lidé na tom venkově se dneska mohou uživit to, co by vlastně můj otec nazval blbostma. Poskytování například kvalitní med, úplně vlastně výrobky, které si vybudou status, tak potom ty lidi se tím jsou schopni uživit. Takže vlastně je potřeba podporovat řemesla, služby, cestovní ruch, to jsou cesty, které se ukazují, že vlastně tomu venkovu mohou pomoct. Ukazuje se to tady, vlastně jsme dělali takový průzkum v jižních Čechách, je tam mnoho takových malých bodů pozitivní deviace, kdy ty lidi opravdu jsou schopni vlastně podnikat, buď to sami nebo zaměstnají další lidi, například kousek od Písku, je tam velké zahradnictví, které vlastně je schopno konkurovat těm hypermarketům zahradním a lidi tam jezdí rádi a opravdu tam mají zákazníků plno. Ale je mnoho dalších takových malých činností, nemůže se čekat, že to podnikání se otevře a že někdo zbohatne. Naopak vlastně se třeba ukazuje, a to řekne Jana potom, že potenciál toho venkova je, že mnoho těch lidí tam má to svoje malé hospodářství, a neodjedou vlastně na 3 neděle někam k moři se dovolovat, protože prostě tam pořád někdo musí být u toho hospodářství a to je také potenciál, který ten venkov má proti nám. Tak. A já předám slovo Janě tady, aby pokračovala. Tak děkuji za slovo. Jak už říkala Jirka, my jsme vlastně měli takový menší projekt s norskými partnery, který byl právě zaměřený na podporu toho venkovského podnikání, které čerpá z těch místních zdrojů, nejsou to ty velké podniky, jsou to drobné podniky a ty lidi si vlastně budují sami na základě nějakých třeba místních tradic. A my jsme vlastně vedli rozhovory s
20 podnikatelů, takže to bude to nereprezentativní, bude to většinou lidé, kteří prostě to podnikání dělali jako svůj koníček, zájem, ale je hlavní obživu. No a vlastně vyplynuly z toho takové zajímavé závěry, co vlastně tvoří hlavní překážky toho venkovského podnikání, tak samozřejmě nejvíce to byrokracie a vysoké náklady na zaměstnance. Oni si stěžovali, že vlastně nemůžou mít vůbec žádné zaměstnance, většinou zaměstnávali rodinné příslušníky, protože prostě třeba neexistovalo, že by jim zaplatili dovolenou, když ty zaměstnanci si to samozřejmě vyžadovali. Taky bylo překážkou, že nebyly dostatečně informování, museli si všechny ty postupy vlastně najít, jak se dělají sami. A cítili se také trošku ze strany státu odstrčeně, ta podpora prostě nebyla moc velká. A jsme v Čechách, takže mezi těmi překážkami taky byla samozřejmě závist, protože jakmile se začalo dařit, tak často obec nebo sousedé přicházeli vlastně podmínky. Takže z toho vyplývá i teda jaká vhodná podpora, kdy byla pro ty drobné podnikatele. Dost těch věcí vlastně by mohlo se vzít na starost stát. Zase mezi rysy úspěšného podnikání, to se nám potom i v dalších rozhovorech hezky ukázalo, že jsou to nejen tedy schopnost ekonomicky myslet a nějakým způsobem komunikovat v rámci té komunity, v rámci širšího společenství, vytvářet ty vztahy, kde teda potom ty výrobky se uplatňují, ale bude tam jasně vidět, že ty lidi, kteří opravdu pracovali velmi tvrdě, v soboty, neděle, nejezdili na žádné dovolené, tak měli velmi vysoké standardy etické. Opravdu jako měli tu práci rádi, chtěli prospět tomu svému kraji a tak dále. Pozitiva takového podnikání, tady je počet odpovědí, tak je vidět, že s těmi 20 nejvíc si lidé vážili toho, že si mohli sami svobodně rozhodovat o tom, co budou dělat, nakládat s časem. Ale velmi vysoce cenili také to, že vlastně pěstovali tam vztahy k tomu místu nebo k těm lidem a oceňovali také samozřejmě to, že žijou na venkově, že tam je krásné prostředí, trošku nižší náklady a tak dále. Jenže už mi vypršel čas, takže my jsme potom vlastně z těch odpovědí jsme trošku jakoby analyzovali, udělali jsme svou takovou publikaci, kde jsme si jako zrekapitulovali, jaké vlastně hodnoty ty lidi na té vesnici mají a také jaké kompetence potřebují k tomu, aby dokázali úspěšně podnikat. A ty případy jsme to potom popsali jako případové studie, takže obojí je vlastně volně dostupné na internetu, na těch odkazech, co tady máte. No a to by vlastně mělo být do budoucna také jednou z náplní našeho nově založeného regionálního centra expertního času. Takže potom vás třeba pozveme na svou práci, nebo budeme doufat, že nás budete nějakým způsobem odpovědět. Takže děkuji, můžeme dlouho.